Dobrý den, vítejte na Příbrazském fotbalovém stadionu. Já tady mám u sebe útočníka připravený Martina Šlapáka. To je první otázka, Martine, loni šestigolová série, kdy přijde letos? No tak já doufám, že už v dalším utkání v Teplicích, že se, že se trefím, že pomůžu týmu k vítězství a že to bude pokračovat jako, jako minulý rok, ale jako to, to bylo. Že jo? Já prostě chci koukat dopředu, takže doufám, že už v Teplicích. Hmm. Od té doby co si přestala dávat branky, tak případně přestala vyhrávat, už je to osm zápasů, tak je to cítit třeba i na nějaký psychice v týmu. Tak samozřejmě, když kdy se nevyhrává, tak ta nálada není dobrá nikdy. Jo, takže my, my musíme vyhrávat, aby, aby jsme si tu náladu zlepšili, ale když navážeme na, ty výkon, na ten výkon z první půle, tady, co jsme předvedli teď proti Boleslavi, tak by to mělo být v pořádku. Je tady hodně nových tváří je třeba i díky tomu trošku jiná atmosféra v kabině to ne, to si nemyslím. Jako ty nový tváře se k nám zapracovali velmi dobře. Jestli má legrace, jsou v pohodě. A co ve tvoje pozice? Protože přece jen přišlo i nějaký útočníci, takže i větší konkurence pomáhá ti to třeba tady tak výkonu? Tak samozřejmě pomáhá jako k větším výkonům. Když máš člověk nějakou konkurenci, tak, tak kouká na to, aby se pořád zlepšoval, aby, aby, byl lepší a lepší, lepší než ty ostatní vlastně. Takže pro mě, já jsem rád, že mám konkurenci. Podobná otázka jako na Davida Střijavku. bojí se toho, že by tě trenér postavit taky úplně někam jinam, třeba na kraji obrany nebo někam jinam, protože teď je to, vzhledem tomu, kolik chybí hráčů, nouze? Tak pokud mě tam trenér postaví, tak tam hrát budu. Jo. To prostě to je u určitý odpovědnosti a když, když mi trenér bude věřit na tom daném postu, tak já, já tam hrát budu. Tak jo, děkuji. Martin Šlapák.